Ahoj, pojďme si něco říct o tom, kdy je dobrý si zaplatit lepší nápravu na nebržděnou vozejku a kdy vlastně nemusíte si kupovat, připlácet takovou věc. Dejme tomu, že chcete stavět barák. Podíváte se, nebo chcete vozík baráku. Podíváte se na inzeráty a tam prostě najdete vozíky od 15 000 vejš. Začíná to vozejkem, který má rozměry nějaký 2 metry na metr. Je to obyčejný takový plecháček, většinou z Polska. Stojí to pár tisíc, anebo třeba může být i z Čech. Vyrobený v Česku. Ale prostě pak narazíte na další vozíky, protože samozřejmě se tím proklikáte, že koukáte, co by se vám líbilo, jestli to bude sklopný, nebude to, jaký tam budou sajtny a tak dále. No a dostanete se třeba na cenu 30 000 korun. A říkáte si, přece nebudu jako blbej a koupím si ten vozík za 15 000 korun, teď mě to vlastně bude stačit. Představte si příklad. Chcete ten vozík k tomu baráku, koupíte si vozejk třeba za 20 000, víte, co chcete. Prostě v rozměru třeba 2,5 na metr a půl korba, vepředu sklopnej, vzadu taky, nebo kompletně uděláte z toho plato a koupíte si na to nápravu na 750 kg. Řeknete si, ty vado, teď to uveze tunu, ne, tak jako co? No, ale pak třeba zjistíte, že jste si tu nápravu zničili. Je to o tom, že samotný ten vozejk váží nějakých 250 kg. Vy máte doložnost na tom vozejku nějakých 500. Dejme tomu, že ten vozejk opravdu vydrží třeba 700 kg naložit a tu tonu celkově prostě odvezete. Problém ale nastává v tom, že když pak vozíte různý materiály, jako je kamení, písek, i to dřevo, tak se ale dostáváte úplně na jiné hodnoty. To znamená, že už to není 700 kg, už vezete tunu, nebo třeba tunu 300, samotný vozík má těch 200 kg, takže už máte na kouli nebržděných tunu a půl a jedete, že jo. A ta náprava, která je na 750 kg, musí zákonitě odejít. Proto já, když se bavím s některýma lidma o vozejcích, tak jim říkám, pokud chcete s tím vozejkem stavět nebo mít ho u baráku a nechcete řešit věci typu nepřeložil jsem to, tak si radši kupte vozejk, který má nápravu na 1300 kg. To znamená, že jste v rezervě tunu 100 nebo tunu minimálně, kterou můžete naložit. Samozřejmě ne každý má auto, který odveze takhle velký náklad. Někdo má tálie, veze zatím prostě malinký vozíček. A když na to auto máte a vezete to, tak proč ne? Otázka zní, co je legální a co není. Samozřejmě není legální, když si dáte na vozík do 750 kg tunu. To už jste mimo a pácháte přestupek. Tím příkladem je třeba pro mě, protože já nakupuju u firmy Vezeko povětšinou, tak je Vezeko valník, který má 2,5 na 1,30 m. Je to vlastně, já bych řekl, že jeden z nejprodávanějších přívěsů tady od té firmy. A taky nabízejí to na 750 kg a na 1300 kg. Rozdíl cenový je, teď myslím, že oni šli trošku s cenou dolů, takže ten, co má tu silnější nápravu, stojí nějakých 30 000 něco a ten, co má tu nápravu na 750 kg, stojí asi 25-26 000 korun. Tady se vám to zobrazí, já to z hlavy nevím. Rozhodně bych si těch 5 000 připlatil, i z toho důvodu, že kdybych náhodou se stalo, že bych to chtěl prodat, tak ale vozejk, který má nápravu na 1300 kg, se daleko líp prodává, protože ty lidi ví, že ta náprava hodně vydrží.
Ale pokud máte doma Thalii, třeba Clio nebo Fabii, tak klidně běžte a kupte si ten vozejček s nápravou na 750 kg, protože jste normální lidi, nejste blázni a víte, že prostě těch 500 kg vám stačí doložit, aby ta Fabie, Clio nebo jiný auto to zvládlo. Prostě když víte, že nebudete nakládat velký hmotnosti, dáte si tam 3-5 let cementu a jedete, nebo 5 pytlů cementu a jedete, tak si kupte nápravu na 750 kg. Jo? Chápu to, že si to lidi koupí, třeba ten vozeček za 15 000 od Agarosu, proč ne? Člověk musí vidět, co od toho vozejku chce. A pokud to víte, a víte, že nebudete stavět barák, anebo že nebudete s firmou tahat vozejk s plachtou, tak proč ne? Je to jenom o tom, co chcete a na co máte peníze. No a nakonec legálnost. Je to zcela legální. Pokud tam máte nápravu na 1300 kg nebržděná, tak ten vozejk je normálně schválený na 750 kg. Může to řídit kdokoliv. Nemusíte se bát, když máte jenom Bčko, můžete to řídit s čímkoliv. Myslím teď auto do třeba půl tuny. Takže je to zcela legální. Nemusíte se bát. Co je nelegální, a to už jsem říkal, je to, že jezdíte přetížený. Ale ruku na srdce. Když si vezmete, jakou má doložnost auto, dejme tomu třeba takový Clio, a sednou si do toho 4 chlapy, jako jsem já, tak už to auto je přetížený. Takže to jsem vám chtěl říct. Příště se podíváme na to, proč si kupovat vozejk za 30 a ne za 15, a ne prostě cena rovná se kvalita, a budu se na vás těšit. Tak ahoj.